kde jsme? Jasně, že na Mělníku, na soutoku Labe a Vltavy. Okresní město Mělník je plné kulturních památek a má i veškerou občanskou vybavenost a hlavně dobrou dostupnost do Prahy. Umíte si představit tady bydlet? Dobrý den, nacházíme se na Mělníku v ulici Kosmonautů. Jedná se o lokalitu, která je výborná k bydlení s veškerou občanskou vybaveností. Za mnou se nachází panelový dům, ve kterém je byt 3+1, který bych vám ráda nabídla k prodeji. Pojďte se mnou podívat. Bytová jednotka se nachází ve třetím patře 6-patrového panelového domu po revitalizaci. Dispozice 3+1 o velikosti 67 metrů čtverečních nabízí prostorný a vzdušný obývací pokoj se vstupem na balkón s orientací na západ. Dále potom kuchyň s kuchyňskou linkou a plynovým sporákem. Schodby je pak vstup do dvou samostatných ložnic, které jsou orientované na východ. Jádro je původní u Makartové, koupelna je se sprchovým koutem a toaleta je potom samostatná. K bytu ještě náleží praktická komora na patře a sklepní kóje v suterénu domu. Za domem se nachází dětské hřiště, pro dobrou dostupnost autobusová zastávka a v pěším dosahu je i nákupní centrum. Jestli vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat a ráda se s vámi domluvím na prohlídce bytu.